Všiml jsem si, že tato animácia, kterou jsem vydal před 2 dňama, má 5 lajků, co vám ale že vážně děkujem. Tak si povedal, že proč nenatočíme další reakci. Takže připravil jsem si pro vás nějaké 2 animácie, teda VHSky a pojďme se na nich kouknout. Jak prvá na radě je VHSka Hunted, takže pojďme na to. Dobre, tak pojďme. Nějaký experiment, dobré. OK, já si to dám trošku potiší, lebo mi to tu moc hučí. Tak to může být. Dobre, na něco se připájeme. My jsme zase ve FNAF 4, OK. Zajímavé. No ukaž. Bude tam Foxy v té skříni? Co to je? Jde Chica? Oh, to otevřel ty dveře. Oh, to je. Že by... Já to nevidím přes tu kvalitu, že by Fred... Ale asi ne. Fredbear, že by? Nevím. Oh, Nightmare Fredbear. Alebo Nightmare, já nevím, já se v tom nevyznám. Potom, sorry, keď to bude mať zle, ale ve FNAF 4 v těch animatronichoch prostě pletu sami strašně. Sorry, keď se v tom keď to nebudem vědět a nepomenujem to správně. No co, jdeš tam, že? Jdeš se tam kouknout, aby tě tam zežral. Nikdo tam není. Jako, je zaujímavé, že tam není právě Chica, lebo Chica jde týma dverma, takže... Wow, tak to som naozaj nevedel. Wow, Fredbear, Nightmare Fredbear, že to je on. Že, tuším, to je on, že? Mně se zdá, že ano. No jo, jde z té druhé strany, já to tak vím. Jaké dveře se zase otevřely? Oh, zase ten Fredbear. Oh shit. Oh, wow. Tak to bylo docela, ale dobře urobené, jak otevřela tu pusu, kamo, viděli jste, koľko tam má zubů reálně? OK, načítava sa... No dobré, nestiel som to robiť. Tam vpredy, dobré. No ukážte, to sme zase. Sme ve FNAF 4. To je. My hrajeme za... My hrajeme za Fredbeara. Alebo za někoho. Dobre, nice. A toto sme my, tento malý kyďák. Kde má tu hlavu? Toto je jeho hlava? Tak jdeme z druhé strany, tak já... Dobre, smejeme sa, dobre, nice. Toto je jako... Už vím, toto je jako... Co jsme teraz měli, jako co ten malý, co to tady kameroval, všecko. Tak, ale teraz ideme prostě... Jak to mám povídat? Prostě jak keby, dáme si to, jak keby prostě ten obraz z toho Fredbeara, prostě co on zažíval, jak keby... Chápete mě? Ne, já nevím to vysvětlit prostě. Ne, já to nevím prostě vysvětlit, ale chápete mě.
Dobre, vrácame sa k nemu. Kámo, a bráško je dobre veľký ako. Ideme do rohu i do izby. Kámo, dobre. My ideme pod postel? A my sa skovávame. Aha. Ja ho ani nevidím, toho malého. Dootevřu vůbec ty dvere, já ho ani nevidím. A jo, to je asi. Alebo já nevím, hej. Asi jo. OK, takže resetujú sa všetky systémové modely. Dobre. Oh. Fredbear. Vyskúšaj teraz. Ej, to co jako? Dobre, ja si myslím, že táto animácia byla dobrá, aj graficky prostě dobrá byla. A na to, že má 5 minút, jako bylo to dobré, celkem mě to aj bavilo. A dám tomu like, lebo tá práca, tak tá musela byť, to by sa nikomu asi nechcelo, takže určite dám like. A musím povedať, že to je dobrá animácia, odporúčam. A všetky animácie, které si tady kúkneme, tak budú aj dole v popisku, takže choďte sa potom kúknúť. Dobre, jak druhé v poradí, tu máme Night Shift, takže v preklade noční smiena. Hej, takže... Dobre, to môže byť zaujímavé. Takže budeme asi pravděpodobně hrať za toho Night Guarda, nevím. A poďme sa na to kúknúť. Dobre, poďme. Dobre, takže si to kameru... Co? iPhone? My si to kamerujeme cez iPhone, či co? Jako... Ale, kde to tak môžeme byť? No jasne, že sme ve FNAF 2. Kámo, proč ta grafika je taká dobrá, hej? Mně se strašně ľúbi ta grafika. No, v eventkách nic není, takže nice. Chill. Ani v tejto. Okay. Tam bude Withered Foxy určitě, zasvíť tam. No ukaž, jdeme s papírem. Oh, já jsem to říkal, on tam bude. Withered Foxy určitě. Ty tam jdeš. Jasně, že ty tam jdeš, jako proč bys tam nešel, že? Nechoď tam, nechoď tam. Nechoď tam, nechoď do této... Ne, zakazujeme ti to, nechoď tam do té růmky. Budeš to lutovat, kámo. Withered Bonnie, no dobré, bráško. Jsi uvarený, kámo. My name is Jeff. Tady Withered Foxy si tu chilluje. Musím se povedat, že leží, ale neleží. Hej, jak je dobré urobený, kámo, to je dobré. Mně se to ľúbi. No, kámo, co tam robíš? Co tam opravuješ, či co jako? Co to spadlo na zem? No co to bylo? Co je jako? To něco mu vybral z těla, či co jako? Nevím. Dobre, ty bym zavrel dvere otaz, takže... Dobre. Dajme tému.
počkaj. To nejsme v tej partii? Ja nevím, mne sa to plete. Co tu ideš robiť, bráško? Kávovár nám ukáž, na ten sme všetci svedaví reálne. Tak si ide raz kávu, nice, dobré. Nech ti chutí, Nightguard. Ne, že tam zase nejde do té parts and service. Že tam zase nejde. Jako já nechci nic říkat, ale FNAF 2 mě baví, jako. Ta je asi moja nejoblíbenější FNAF. Po FNAF 4, alebo po FNAF 1, nevím. Ale jako docela divně tam vypadá jako ta roomka, kde je Nightguard. Také, že ventilácie, potom úplně taky velký, nevím, také divné to je jako, ale co už. No, to máš srandu. No já být na jeho místě, abych se asi, já nevím, co bych spravil. Skryt do ventky by se asi neoplatilo, co? GG, bráško. A jak... Já jsem se skoro reálně, tak toto ne. To takto nerobte. Aspoň to spravte nějak toto. Já si to vůbec neočekával, že takto toto z ostra na něho vyběhne, ty vole. Pojď si to dát ještě raz. No dobré. Tak to bylo docela nechutné jako. Proč tu mám Train Station FNAF VHS? Hej, víte co? Za 3 lajky si toto, dáme si aspoň na to short reakciu a nevím, prostě něco. Dobré, já si myslím, že Night Shift, nočná zmena alebo práca, to je jedno, FNAF VHS byla upřímně dobrá. A jo, jako já nevím, také dobré to bylo, ta grafika byla určitě lepší než na tém, abych to měl porovnat, tak tato grafika, co byla tady, byla určitě lepší než u henteho Hunted animace, takže vlastně, no, to byla dobrá, já nic nemůžem povedať, já bych toto nevěděl spravit, takže dávám like. No a keď chcete další reakciu alebo nějaké video, tak určitě dajte like, odběr a jo, vidíme sa v ďalšieho videa. S vami byl Realem Chimayo a na